Tak schválně, nepoučitelné Německo, jeho ekonomická závislost na Číně budí obavy. A tohle je v podstatě článek o tom, že je hodně, hodně různých vývozů, který právě jdou z Německa, tak jdou samozřejmě do Číny, zároveň prostě některé čínské, čínské společnosti nakupují různé podíly či, německých firm a tak dále a prostě, že tady tohleto by se mohlo ukázat jako docela blbý nápad, protože se to ukázalo blbý nápad u u, samozřejmě u spolupráce s Ruskem a ohledně závislosti na, na plynu a na plynu v rámci obchodu zemního plynu, že jo, kdy, kdy, vlastně majorita, těžká majorita, tady se píše v článku všechno, ale co já vím, tak to nebylo úplně všechno, veškerý zemní plyn, který šel do, do Německa, byl právě, byl právě z Ruské, z Ruské, federace. A že tady tohleto byla, tady tohleto byla ohromně, jako ohromně velká chyba, velká zranitelnost. No všem, já bych řekl, že já nemůžu tady s tímhle pozit tím pozicema úplně souhlasit, popravdě. A hlavně i s tím, že víme, co se stalo. Jo, v první řadě, a teďka tohle je zase moje názory, jo, není to takový, co já se snažím většinou přinést nějaký odborníky nebo tak, ale v tomto případě především, především můj názor, když se koukneme na historický způsob toho, jak Evropa jedná a historický způsob ohledně prostě Půjdeme na to takhle. Prostě první světová válka. Všichni si pamatujeme první světovou válku. Jak skvěle skončila první světová válka a jak skvělý nápad byl prostě Versajská smlouva. Jo, protože skončila samozřejmě porážkou těch centrálních sil, tedy Německé říše a Rakouskou herské říše a tahle ta porážka následně si teda vyžádala tu Versajskou smlouvu, v která byla v podstatě o tom, že Německo bylo aktivně potrestáno za válku, protože Rakouskou hersku se rozpadlo a že co tam chcete trestat a Německo v podstatě bylo jediná, jediný to místo, který, který tam zůstalo na to trestání. Což v podstatě ovšem ale způsobilo to, že se vytvořily podmínky pro druhou světovou válku. Myslím si, že na tomhle to se většina historiků docela univerzálně shodne. Shodne se na tom, že prostě ta versaňská smlouva, která v podstatě byla, za cíl bylo pokořit, potrestat a jako znemožnit do nějaký míry právě jako německý, německý národ a ně, německé lidi a tak dále, tak tohle to vedlo následně k tomu, že prostě lidi měli lidi v sobě nesli docela dost jako zloby, docela dost chuti se pomstít. Což ovšem dále vedlo? Což dále vedlo k čemu? No vedlo to k druhé světové válce. Což ovšem znamenalo, že po konci druhé světové války, po, po konci druhé války právě přišlo to, že se začalo uvažovat o tom, OK, možná ta strategie pokořit a potrestat není úplně to, co potřebujeme. A začala se razit strategie víc jako, OK, když se co nejvíce budeme snažit integrovat ekonomicky jeden národ s druhým, tak tím můžeme zajistit nějaký mír. Protože pokud zajistíme obchod tak silný, že v podstatě, když se to přeruší, když se do toho hodí válka, tak to může znamenat v podstatě kolaps absolutní, tak možná, možná můžeme zajistit nějakým způsobem mír. V první řadě nebudeme pokořovat, jako nebudeme se snažit, nebudeme se snažit jako zničit tu jako, odhodlání toho národa, budeme se spíš snažit jako, hele, OK, dobře, tady se staly nějaký věci, ty věci jsou blbý a tak dále, ale prostě budeme se snažit spolupracovat a tohle nějakým způsobem bude fungovat. Takže tady v tomto případě, a tady v tomto případě to máte v podstatě vznik Evropské unie. No, Evropská unie byla jako začala na těchto, na těhle těch ideách. Na té ideji, že možná, když si budeme spíš vážit jeden druhého, když se budeme snažit vykročit jeden druhému stříc, takže tu chvíli budeme vlastně nejenom, nejenom že to bude jako tak hypícky, že se budeme držet za, za ruce a zpívat kumbaja, ale že to bude i z ekonomického hlediska prostě vlastně dohodně dobrý, protože nemůžete najednou napadnout někoho jiného, od koho získáváte super důležité věci, když máte zároveň jistotu, že nikdo jiný vám Nepošle ty věci. Jo, to znamená, že prostě budete, jste takhle uzavřený, a naopak se naučíte spolupracovat, a naopak budeme mít lepší vztahy. No a když padl Sovětský svaz, což úplně lidi nečekali, nečekal se ten pád pád, tak v podstatě to způsobilo trochu jako destabilizaci různých sil. Destabilizaci různých sil, což vlastně potom ještě přišla ekonomická krize, která vlastně když, když no, 91. že samozřejmě to způsobilo i ta, to snížení ceny, ceny ropy, což vlastně vedlo k tomu k, k ekonomickému kolapsu, což v podstatě jako teda zničilo, zničilo, sovětský svaz úplně totálně. A právě Ruská federace, která vznikla, tak naši, náš pohled na to, takovej byl takový jako chaotický. My jsme vlastně nevěděli, co pořádně tam chceme, chceme docílit, jak, jak vlastně spolupracovat a tak dále. A následně prostě někteří lidé si řekli, že OK, tak zkusíme udělat tu samou věc, kterou jsme udělali v rámci evropské integrace jeden, jeden mezi druhýma. A to znamená, že zkusíme prostě taky prostě jednat s nějakým respektem, zkusíme obchodovat a zkusíme tyhle ty způsoby tak, že když my budeme například nakupovat zemní plyn, Jo, a budeme majoritním majoritním vlastně nákupčím toho zemního plynu, tak to bude znamenat, že Rusko v podstatě nemůže udělat nic, čím by nás naštvalo, protože my, když řekneme, ok, tak my ten plyn přestaneme kupovat klidně za rok, tak v podstatě nebudou mít vybudovanou žádnou infrastrukturu, pořádnou, která by to posílala někam jinam. Jo, takže kvůli tomu, že všechny ty trubky povedou k nám, tak my, když řekneme, ne, my nebudeme nakupovat dál, tak tak to bude prostě jako eso, ESO, jako hovado, prostě to bude, to bude strašně, silná, strašně silná věc a z toho hlediska to Ruská federace by neudělala ani žádnou agresivní věc a naopak prostě bude s náma jenom spolupracovat, všem to pro všechny to bude výhodný. Pro všechny to bude výhodný, bude to výhodný pro ně, bude to výhodný pro nás, bude to výhodný prostě, bude to skvělý a takhle se budeme krásně mít. Což v podstatě nějakou dobu můžeme říct, že to tak aspoň trošičku fungovalo, my jsme měli levný plyn, oni měli prachy z tohleto. Infrastruktura byla vybudovaná společně, no, byla naše krása, všechno. A zároveň to znamenalo tu ho, hodně důležitou věc, o které se fakt jako nemluví, je to, že jsme tím v podstatě zamezili, aby byli napojení na východ. Jo, to znamená, že, že nemohli, protože ne, to posílali nám, tak to znamená, že nebudovali takový infrastruktury, aby to posílali do Číny, nebo aby to posílali nějakým složitějším způsobem do Indie, nebo aby to posílali prostě jinam. Prostě jde o to, že jelikož ta infrastruktura vadla hlavně k nám, tak v podstatě my jsme drželi ty karty a nemohlo to být tak, že kdyby, kdyby najednou naběhli já nevím, třeba na Ukrajinu, tak by to bylo tak, že kdybychom nekupovali ten plyn, tak ta infrastruktura vede totálně od nás, a my v podstatě nedržíme tady případě tuhle trumfovou kartu. Což ovšem samozřejmě přesně tohle se stalo, že? Jo? Protože, protože Evropská unie ne, Evr, Rus, protože Evropská unie a Ruská federace tenhle vztah vnímala zásadně jinak. Evidentně oni to neviděli tak, že to je pro všechny výhodný a že my, my to můžeme zarazit potenciálně. Oni to prostě vnímali jako, ne, ne, vlastně, tak to je, tak to, to není a Evropa je slabá v tomhle ohledu. Takže v podstatě tyhle ty, tyhle, ty, věci se staly tak, jak se staly. Ale já říkám, jako, když vezmeme z toho, že tahle strategie v podstatě velice dobře fungovala v rámci Evropy, jo, tak docela chápu, že byli ochotní lidi tohleto samý zkusit s Ruskem, s Ruskou federací a zároveň jako to, to propojení, jelikož Evropská unie, ne nezbytně my, ale rozhodně Evropská unie, jsou ty s prachama, tak to znamená, že jsou schopní zvládnout ekonomický problémy. Jo, jsme schopní lépe lépe se vypořádat s potenciálními ekonomickými problémy, případně jsme schopní rychleji následně získat zdroje z jiných míst, jo, což teďka vidíme, že jo, jak přijíždí při, při ohromné množství lodí se skapalným zimním plynem. Jo, takže máme ohromný, jako ohromný možnosti nakoupit to jinde, protože Evropská unie jsou money boys, prostě to jsou ty, jsou ty s prachama. Ne nezbytně my, my jsme jedni z těch horších v tomhle ohledu, ale to, co říkám, je, že máte tady, máme, máme, tu výhodu, že když tak dokážeme se přetáhnout z toho rychleji, než právě Rusko dokáže vybudovat alternativní, alternativní já nevím, ropovody na, do Číny. Jo, což jako je i otázka, jakým způsobem momentálně chtějí, chtějí právě přijímat. Což je docela přesně mimochodem zajímavý, když jdeme právě na tu, přejdeme dál právě k momentální situaci ohledně toho, ohledně ruského prodeje například tropy, tak právě v tuhle chvíli, tak jestli něco, tak klesá vývoz. Jo, můžeme tady vidět, ano, Frederik Pastiant, já nevím, jak se jmenoval, ale mám pocit, že to, že momentálně můžeme vidět, že prostě celkově klesá velkým způsobem vývoz. Že Indie kupovala nějakou tu ropu, kupovala tu ropu, která, je, která byla která byla především mořem dodávaná, pokud se nepletu, že to bylo, to bylo loděma, loděma dodávaný, a nějakou tu extra ropu, ale nakupovali ji jenom z ochotně jenom s tou obrovskou slevou. A to samý v podstatě Čína. Jo, jakože jde o to, že oni jí s radostí nakoupí, když jí dáte extrémně levně oproti zbytku trhu, tak ji teda koupej. Ale momentálně, protože Ruská federace bude mít větší problém nakupovat a teda prodávat, prodávat ropu do, do Evropy, tak to samozřejmě vede k tomu, že to znamená, že musí nějak vyrovnávat ty ceny, potřebuje víc těch prachů z té ropy, takže to znamená, že momentálně začíná Indie účtovat už ty větší, větší ceny a Indie už na to jako kouká, hele já jsem v pohodě vlastně, ta ropa, co jsem koupil za to super levno, tak to je, to je dobrý, to beru, to je skvělý ale jako víc asi té ropy nepotřebují nezbytně. A takhle je to, to hodně těch různých zemí, kterým to právě takhle prodali s touhletou výraznou slovou. Takže v tuhle chvíli v tuhle chvíli se zdá, že skutečně jako Ruská federace bude muset přistoupit a na ty podmínky toho snížení. My, my jsme totiž jako udělali teďka kolektivní rozhodnutí v rámci Evropské unie a zároveň západního bloku, že nenakoupíme, že po moři, po moři transportovanou ropu nenakoupíme za větší cenu, než prostě je tam, je tam určitý strop na tuto, na tuto cenu a v podstatě momentálně nutíme, no nutíme, jako jenom říkáme ostatním, aby udělali to samý a ono v podstatě ostatním se to vyplatí taky, že jo, když prostě se všichni shodneme, že nakoupíme od Ruska ropu jenom za určitou maximální cenu, a tak v podstatě všem se vyplácí souhlasit s tímhletím, že jo, protože čím víc lidí s tím souhlasí, tím pro, proto ta cena, ta cena to, to, cenu to vytvoří tak levnou pro nás, pro všechny, že? A jelikož právě ruska, ruské, ruské, ropné společnosti nemůžou přestat vyrábět, kvůli tomu, jakým způsobem se ta ropa těží, a tak prostě budou muset, budou muset stále prodávat tu ropu za, za určitou, určitou, částku. Takže tady jde, tady jde o to, že já si jako nemyslím obecně, že tyhle ty ekonomické propojení, kterými jsme vytvořili, a tyhle závislosti, nazveme to, a jako s Ruskou federací jsou špatný. Jsou rozhodně zranitelný, jo, jsou zranitelný, ale v podstatě jejich design byl, aby byly zranitelný. Jo, jako ten design, proč, proč byla takhle vytvořena ta struktura mezi nakupováním z Ruska, byla vytvořena přesně pro tyhle ty situace. Ona byla vytvořena přesně proto, aby byl sakra blbej nápad. Aby byl sakra blbej nápad dělat jakoukoliv věc, která naruší tuhletu spolupráci, například začínat válku s Ukrajinou. Jako, takže to bylo celou dobu bylo jasné, jakože celou dobu tam existovalo to tlačítko je, my jsme napojení na vás, vy jste napojení na nás, když zautočíte na Ukrajinu, tak tohle to jde do povětří, Obou, odbouchneme se oba dva prostě, když to uděláte, tak my mačkáme to, jako, tak při, přijde tahle situace. Takže to co, tady, to, co tady vidíme, je v podstatě ta věc, jak byla designovaná. Ta věc tak byla designovaná a byla designovaná i s tím úmyslem, že ano, teďka jsme prostě zažívali x let, kdy jsme nakupovali levné věci, což jsme měli samozřejmě správně investovat tím způsobem, jakože když chcete nakupovat levně, že jo, tyhle ty fosilní paliva, tak by bylo dobrý odkládat si nějaký prachy, který tím letím ušetříte k tomu, abyste kdyby se to podělalo, což zase do nějaký míry Evropská unie dělala, bohužel tyhle ty prachy si odkládala a využila během covidu. Takže tam se to, tam se to trochu podělalo, ale ale celkově, celkově si myslím, že tyhle ty, tyhle ty závislosti nejsou nejsou špatné. Uh, protože právě tím můžete vyvíjet následně politický tlak, kdyby všechny trubky směřovaly do Číny, tak my v tuhle chvíli v podstatě nemáme, ty, nemáme tu situaci uh, jako najednou ekonomicky vlastně pořádně neruinujeme, že jo, ruskou federaci tím Takže jako ano, je to strašně špatný, je to špatný pro nás, ale to byl ten design, že. Ten design byl, že když to přijde, tak to bude ničivý. A právě proto to mělo odradit. A bude to ničivý pro ruskou ekonomiku mnohem víc, než to bude ničivý pro nás. Protože pro nás to je ničivý, ale je to nic proti tomu, co to je pro ruskou ekonomiku v tuhle chvíli. Takže ta logika byla, že to v životě neudělají, že, protože by to byla strašná krávovina, kdyby to udělali, protože oni se zničejí dřív, než zničejí nás. Ne, udělali to. No ale. Ohledně tady toho článku dále, a co týče těch obchodů s Čínou, tak samozřejmě problém je s tím, že ona jako je samozřejmě těžký jako neobchodovat s Čínou, hledat, že bychom platili našim výrobním společnostem stejné prachy, jako platíme, nebo jako větší prachy, než platíme čínským, protože se hromada věcí vyváží právě takhle právě do Číny, takže neobchodovat s Čínou by samozřejmě byla blbost do no, nějaký míry, ovšem dovolovat nákupy velkých, velkých společností, velké části společností Číně, to už jako mi přijde potenciálně hodně nebezpečný právě z těchto těch bezpečnostních, bezpečnostních hledisek, jo, kdy víme, že, že možná právě tak, či, tak, jak můžeme přátelsky brát obchodně Čínu, protože ji bereme relativně přátelsky, tak je zároveň nutný myslet na to, že ten režim je efektivně nepřátelský Evropské unii, podobně jako my jsme nepřátelský jim a úplně nechceme, jak oni jsou protekční kolem svého průmyslu v tomhle ohledu, tak úplně nechceme otevřít náš průmysl kompletně jako jejich, uh, jejich, uh, jejich ovládání potenciálně. Takže jako tady v tomhletom, tady v tomhletom případě rozhodně souhlasím se, se článkem, že Němci možná nejsou moc opatrní tady v tomhle. Myslím si, že, že Němci by měli být opatrnější, ale uh, nemyslím si, že, že prostě že koukat, koukat, na to jenom tím způsobem, jako v žádném případě bychom neměli, neměli nic dělat s Čínou, by byl druhý extrém. Což si myslím, že tenhle ten článek nedělá. Myslím si, že ten článek je, je v tomhle relativně, relativně vyvážený. A, takže asi tak. To je asi všechno, co bych tady chtěl říct. Takže